Takže čus bus, zdraví vás Baltazaru mého dalšího let's play. Tento let's play jdem za Orianu, jdem ju na mid. Proti... Asi nejspíš proti AP Tristaně, což teda moc rád nejsou, ale uvidíme jak to půjde. Protože AP Tristan je docela sračka, ale uvidíme. Máme v jungli Twister Fate, takže uvidíme jak on to zahraje. Oni mají Sejuani, bude to celkem zajímavý. Ale zase taky máme docela hodně dobrý tým, uvidíme jak se to zahraje. Oriana je champ, který ho mám nahranýho a celkem ho umím. Doufám, že to nějak nevyfailím, takže snad vám ukážu i nějaký play. Uvidíme. Takže jo. Ještě Jana. Jinak chci vám říct nějaký informace. Zkusím rychle natočit ještě Pantheona, vlastně by měl být po tomhle, pokud se nepletu. A hneď vám ho uploadnu, hneď po tomhle videjku ho začnu uploadovat, takže tam bude tak 8 hodin po tomhle videjku, možná dřív, možná později, nevím. Protože pak jedu ve čtvrtek, odjíždím, což je zítra, odjíždím na hory. Takže tady nebudu až do úterka, takže abyste měli nějaký videjka. Abyste neřekli, že na vás úplně seru. Twister Fate pojede asi AD, že jo? No, asi jo. No uvidíme, bude to mít celkem složitý, bych řekl tu jungli. Ale jako ať si užije. Vítej ve vyvolávačově žlebu. Vyrážíme. Takže, pasivka Oriany je, že vlastně její abilka se přepočítá do damage, takže nějaký procenta z její abilky je vlastně 15%, její schopnosti se přepočítává jakoby do... Počkat. Já nevím, jak bych vám to řekl. Prostě čím víc máte abilky, tím budete brát větší damage na hit. A tady ještě máte, že následné útoky se tím šlo cílem během 4 sekund způsobí dotačné 20% poškození. Tento bonus se může nastřídat až dvakrát. Oriana vlastně potřebuje ke všem spellům, aby použila tady tuhle kouli. Všechno se odvíjí od téhle koule vlastně, takže Qčko prostě spamujete. Včko se kolem toho udělá taková kulička, dá damage a když vy přes to přejde, tak vám to dá speed a když přes to přejde enemy, tak to dá slow. Tohle Ečko je štít, můžete ho poslat na svoje hráče a na sebe a taky třeba když to dáte na svého hráče, ten skočí mezi všechny a vydáte ulti, tak je tam úplně rozmastíte. A ultina je, že kolem té koule se udělá takový, jakoby, nevím, vír, ne to není vír, prostě nějaká zvuková vlna a hodí je to jakoby do středu a když tam dáte třeba pak hned to Včko, tak to dá pěknou damage. Já jedu Orianku, že vylepšu dvojitý Včko, teďka jsem si dal Kvčko, protože jak říkám, všechno se odvíjí přes to Kvčko, takže to je prostě první spell, který si musíte vzít, nebo nemusíte, ale aspoň trošku vám to ulehčí. A vlastně Včko, já to jedu přes Včko, abych bral damage. Jo, to je prostě, tomhle je to strašně na piču, takže je... Jo, vidíte, kolik mě to prostě vezme, jeden debilní spell, který ani nebere manu, vole, pomalu. No, uvidíme, jak to půjde. Bude to celkem složitý. A jak dostanu šestku, tak bych řekl, že chcípnu, ale... S tím se musí trošku počítat. Třeba dostanu... Jo, dobrý. Musíme se usnažit poukovat, protože ona nás bude taky harasovat pořádně přes to její Ečko slavný. A my jí to nesmíme dovolit. Tak. Já se bojím, aby na mě neskočila ta čupka. Já už nemám manu, ona má full many, takže já jsem v prdeli. Nevadí. Zkusíme si to freeznout tu linku trošku, aby
jsme nemuseli proti ní pushovat, protože to by se nám mohlo nevyplatit. Twisterfake by nám mohli gangit, přestože ona vlastně hnedka odskočí, ale aspoň bude mít... Ona má na to docela velký... Dobrý, přežiju, nepřežiju. Jo, jasný. No to je přesně ono. To je prostě píčovina tady ten champ. Kdybych věděl, že jdu proti tomuhle čempovi, tak si neberu Ignite, ale vezmu si spíš heal nebo bariéru. Ale pořád má menší farmu, tak aspoň něco, i když má first blood. Zkusíme to rychle pushnout, aby ona přišla ještě o nějakou farmu, když jde back. Aha. Jo, kurva, dobrý. No. Tak, šup. Tak, fajn, já si skočím hned back. No. Nevím, co proti ní kupovat, ale asi pojedu nějaký Magic Resist. Oriana má první level. Oriana. Leona. To je pěkný. No Tristan bude problém. On je to takový prostě na hovno champ. Uvidíme, co se proti tomu dá dělat. Já tomu proti tomu nic moc neudělám, protože ono je to prostě takový kretenský čemp. No. Já to je ono, prostě ona. Hnedka zdrhne. No. Ale aspoň dostala pouk teďka slušný skrz toho Twister Fate a budu jí moc dát. Bude teďka ohrožena, protože myslím, ona má docela dlouhý cooldown na ten skok. Pokud nešla back teda. Jo, šla, tak nic, tak jí to aspoň pushnu. Aby aspoň něco. Aby aspoň trošku utrpěla. No, seru na to. A. To úplně jasný, bo. Se on se nemůže otočit a jít do prdele, on tam musí čekat, bo. A ještě se otočí na ní.
Tak co je, kurva, tak... Je, mě to nebaví. Omlouvám se, ale... Prostě... Točit jsem ani moc nechtěl, ale donutil jsem se do toho, abyste měli nějaký video. A prostě, když máte Twister Fate v džungli, vole, tak... To je fakt úžasný, jo. A já neříkám jako, že to je jeho chyba, ale prostě proč bere Twister Fate do džungli, to je úplná pičovina, jo. Jedna, ty vole. Ještě, že má 23 farmy. Aspoň to mě dává trošku šanci, že nebude mít koupený Dead Fargross. Ještě jedno kombo dostanu a mohl bych ho zkusit zabít. Ale ne, to jsem posral, jsem myslel, že jí to tu damage dá. Tak ne, no. Ale kdo vzal za stolik životů, kurva? Miniona. Tak nemá skok, řekněme takových 15 sekund. Takže bychom mohli zkusit něco zahrát. Stejně chcí. A to přitom se jí zrušil i ten skok, vole, stejně mě sundalo.
útoku. Tahle hra mě baví. Vejna má 2-0 a 1 100 farmy. Čínská má 65 a 0-2. Hoveno. Stali AFK nebo co? Prostě co s tím mám dělat tohle? Už má jde tvár grát, ale teď mě sundá jako hovno. Nekompromisní. Překaženo. Musím se to rychle pušnout, abych ji pušil tu věž a jdu do hajzu. A ještě bych se mohl podívat na jejich raid team, tady trošku požrat. A jestli mě teďka zabije vole s tím blůčkem, tak mě fakt mrdne. To je prostě píčovina, vole. Úplně jasný. Hlavně, že mám blůčko. No to bylo úplně jasný, já jsem měl jít do hajzlu. Něco jak Líblanka, jak taková sračka. I když Líblanka bude tady těžká, tam musíš dobře to namačkat, bude tady to je úplná píčovina. Tady nemusíš umět vůbec nic, bude tady u toho čempa. A ještě mají draka. Byl
jako vole, já ti dám ty píčo, no co je vole, děvky jedny uzený vole. No píčo vole, vy mě něco učíte, vy kreténi. No, ej. Hmm. Asi jsi prdnel, tak není umrý. Já postavím rychle zóny, protože aby na mě nemohla vyšupat takhle ty spely jednoduše a zabít mě, tak vždycky zmášnu jenom zóniu a ona mi nic neudělá a ona má strašně dlouhý cooldowny, takže když nedá IKáčko, tak je prostě v hajzlu. Piju. Hej! Kde jsou já, kurva? Ty vole, lol, well played, vole, ty piče jedna malá. Já se omlouvám, ale já jsem tak rád, vole, že ta čupka chcípla, vole, plný peklo mi dělal. No, jak je to jednoduchý. Ono, ta podstata Oriany se ukáže ve skutečnosti až v té lejtové fázi. Protože v tom early ona je dobrá, ona bere damage, to já neříkám, ale prostě v tom lateu, jak ti, jak vezme třeba 3 plus lidi do té ultiny a dá jim prostě 3 čtvrtě HPček, tak vám vyhraje fight, ani nevíte jak, prostě to je úplně bomba. Co vole dalšího draka? Si až prdel. Nic, ne. Nedá se nic dělat. Koule se mě zlobí, no, to je pravda. Nevadí, mají druhého draka, ale ten druhý buff stejně dává, myslím, rychlost pohybu, nebo co si, takže... Nic, co by mě trhalo žíly. Tak, už máme zóny, jo, takže... Nějakou tu ochranu máme. Jo, ty seš piča, kámo. Napsal bych ti well play, kdybych neměl chat ban, vole. Proč utíkají? Kurva. Jeď, zabij ho, pojď, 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 jo, krása. Ona jako prostě Tristan bere damage, jako, ale jak nedá IKáčko, tak je v hajzdu, protože ona prostě má na každý spell, myslím, cooldown ty vole aspoň 10 sekund. Ale ultinu má celkem malý cooldown, to má myslím nějakých 40, to není tak strašný. Už jdu. Kde jsou? V hajzdu, šup. Drhej, drhej. Ty vole, lol. On jde asi AP, že? Trošku. Trošku AP.
Gwenně bych nechtěl moc chodit, protože ona mě možná rozšupe, já nemám flash. Nevím, nevím. Zrovna s Orianou si 1v1 proti Vejně moc troufat nechci. Docela slušně musím říct, že se s Oriankou farmí, to je... V tom je fakt super champ. Všichni jsou na botu, takže já jdu push. Na topu teda. Ej. Co děláš? Podařilo se ti zabít nepřítele. Dvoj zářez. Paráda, double buff. To si nezabiju. Ale mám u sebe dva táci, takže fajn, tady ty dva killy mě docela pomohly. Takže já si půjdu back. Ještě si tady sfarmím golemy. Tak jo. Vyrážíme. 16 sekund je tam drak, že by náš první, že by se nám už konečně poštěstilo. Nezastavitelný. Oj. Překaženo. Čas. No, tak to jsem ulti nemyslel teda. Tak nic. Ulti jsem použil, protože jsem nevěděl prostě, jestli ju někdo zabije, takže a zrovna ta Tristana je docela vzácný kill. A nechtěl jsem riskovat, aby odskočil. Jedem. Tak ne, no. Zdrhej. Oj, tady někdo postavil Magic Resist. Káš? No. Ale moc ho nemáš teda, holka, ukáž. 104 jenom. To není nic moc. Ej, co je? Co balím? Ale... Kurve. Co je? Mačkám Q na Vayne a nic se neděje. Tak nic. Asi jsem měl nějaký knockup. No.
Ona Tristana je peklo v 1v1, to prostě málo kdo ji dokáže zabít, než udělá prostě. Nebo jako ne, málo kdo, samozřejmě když hraješ špatný hráč, za tu Tristanu se dá taky posrat, ale prostě. Já jsem vždycky proti Tristanu začátku teda to posrat, protože ona prostě na vás dá Ečko, skočí na vás ulti, na jste mrtví, jo, prostě tak ten champ je udělaný. Ale zase, co udělá v teamfightu? Co můžu udělat já s Orianou v teamfightu a co může udělat ta Tristana? Prostě oproti té Oriance ta Tristana tam nezmůže vůbec nic. Já můžu dát štít, dávám plošnou damage a ještě tou ultinou prostě dokážu vyhrát teamfight. Tristana tam skočí a chcípne. To je tak všechno, co může udělat v teamfightu. A jenom tak já mám 204 farmy a ona má 77, jo, což taky o něčem. Což je taky docela dost goldu. Jo, prostě zarec, vole, nemá šanci. Co je? Nestihl jsem ho zachránit, škoda. Nedá se nic dělat. Ne, tak nic. No, se mi nepovedlo. Ne, já jsem to neměl použít, tu zasranou zóny, vole. Já jsem myslel, že mi dá stun, proto jsem to použil. Ser na to, nechoď tam. Oh, ty vole, to taky celkem beru. Je v tom nějaký vedro v tom čepku. Ještě jeden item, to bych mohl možná koupil toto. Kvůli nějakým životům, i když ta pasivka je celkem... No, nevím. No i když asi jo, asi to koupím. Ono, ty životy se hodí, aspoň mi ta Tristana nedá IKčko. Ale tobě dá IKčko, když tam budeš ještě chvíli. Dobrý. Hej. To prdele. No zase jenom já prostě chcípnu, ale to je jak za trest. Ona nás ta... se Joanny strašně pěkně chytla, tyjo, to jsem měl fakt strach, že jsme v hajzlu.
No tak GG, oni to jsou rendry. Takže paráda. Omlouvám se na ten začátek, ale prostě mě to nebaví hrát i proti těm čempům, kteří prostě vám dají IKčko hned ve čtvrtém levelu, jo, nebo prostě... Tak no, no nic, vyhráli jsme, nějaký ty play jsem vám tam ukázal, určitě doporučuji Orianku si koupit, je to dobrý čemp. No a to bude všechno pro tento let's play, já se s vámi loučím a u mě se dalšího videa, takže zatím zdarec.